OK, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak budu strašně rád, když půjdeš do Fortnite item shopu a zadáš tam kód MAXIK. Za prvý, když použiješ tenhle kód, tak máš velkou šanci na to, že právě ty dostaneš gift a taky tím podpoříš mě a zároveň i Maxe. Takže děkuju všem, co tenhle kód používáte a vy už si jenom užijte video. Je to moje nové trio? Ne, jo. Není jeho nové trio. Jo, je. On jakoby řekl, že prostě jako v Raxauty jsou dobří, že jo, ale prostě jsem lepší, no, bohužel. Čum na ty killy, čum zahrál by tohle Vrax třeba? Vidíš prostě, jak jsem dobrý? My to nevidíme, kámo. Nejbe ti. Neymar trio. Jako, já nechci někoho tahat v tom triu, chápeš? Hej, mi nej. No? A to máte jak, vole, bez prekty. Ty vrátky. To bude se pekat, nej. Hej, kámo, ale co se teďka věc, co napadá? Ne. Že když se všechno teďka na tom eventu vrátí, tak mi právě napadá, že by se mohli vrátit i Dua, nemyslíš? No, budu i Dua, si myslím, že místo solo kečka popudu. Hej, dobrý, proč to máš permu, nazdar, nebavíš mě. Dej mi moda, dej můj z radosti. Dej mi revivko, dík. 600 sekund. Spam jak cripple. Nemám trio. Nejsou žádný cashka, to je půjdu nějaká. On má skovat brácho. On má skovat brácho. Ne, asi. Čau. Já doufám, že mi doktorka řekne, že mám jít do školy až další pondělí, ty vole. Tak to rigni, že jo? Rigni to s ňou. Normálně, vole, řekni. A mě fakt špatně. Řekni, že vyděláš miliardy miny, že musíš být doma. To je strašný další tyčel, že jí dám velkou boostové tiernings. Počkej, asi. Co ty mrtko? Já jsem ti nerozuměl, já jsem slyšel boostový earnings, viď, klasicky. To, že jí dám to, půlku boostové earnings. Díl píči. Počkej, kámo, booste nechtěl si jít nahoru only brokovnici. Ne, já jsem říkal, že teďka uvidíte můj skill, když mám normální zbraně, že jo? Říkal si only brokovnici, vole. Kámo, ten skvěl jsem ne, ne, ty. Mě nesmukuje najít. Žiju. Matthew Corden nešel by trio, ale nejde nechci přezát. Trio s Mickey Minpurem a tady Vladimírem, nevím jak to je dál. Putinem. Kámo, co to strapním, bylo, že neumím x-mdovat. No, tak si koště, no, se to nauč. Ale já to umím, jo, ale to tady jde. To vidím, expanduje do zóny, expanduje do zóny. A máš expanduje do zóny, a já expanduju oproti zóně, chápu, to nechci na tu mapu. Půjdu solo. Hej, vidíš se ten granát? Nejdou solo ty jaká. Náhoda jak svině. To svary můžeš, ale... Jsem lepší prostě mini, by to fakt náhoda. Ne, šťastný. To si kopl suba u Karolky, kámo. Okay, co? Kámo, našel jsem normálně tady to, kámo, Matrix. Je, to jsem mohl, no to je jedno, doufám, že to mi neviděl. Co? Nic. Čau, Hanhis. Sapu Karolky. Ty bra. Čau, brácho. Hej, čekuji, mini. Hej, čo, mini, ten hraje jak ty. Píšu. Ty byl tam na těch skrimech, ale nějaký čekuji, kdo hraje jak ty. No to byl tak, No vidíš, teď tě vyjebe a bude fakt hra, jak mini. Jak se vytru. Musí být na pol, viď. Takže aby to mě jednodušší ten tapek, ne? To je debil, vole. Tak a to děláš na kapek, jo? Jo, to dělá nice. GG, jsem lepší. Viděl jsi to, mini? Mini, viděl jsi to? Mini. Klipněte to minimu, viděli jste to? Koukám na to, prosím tě, vypni se. Jo, vole, dobrý snipe. Máš to tam na Discordu? Kamo, to není nabitý! To je techniš, vole, na takého bota, ne? To byl nabitý. Kamo, ten aim je zle. Už to je dobrý aim, viď? Drž hubu. Jak když jsme hráli dua v mini, viď? To je taky pingem, viď? Čau, Martík Sýku. No, tak všechno je pingem. Je. Proč mě ty... Hej, taky ti hraje alerty hrajou dvakrát, jakoby? Tak máš zaprýdělo BSka.
Kamo, kolikrát chce za 20 to koště? Na zaplý dvě obě. Kamo, teďka viděl jsem Fligminy. Klasicky na Minpura. Na jeťák, viď? 3 bigy. Děkuji převelice, pane. Vypíči, proč tam to nemůžu přejít? Na co? Na to... Já jsem musím mějit, ale říkám. Nevím. Tady mi poslal 25, ale... Megaflex. Čum na to, kámo. Ale chápeš, počkej, do EU, do EU. Ale chápeš, vole, když jde takhle stream na 3 hodiny, 4, vole, a dostane tam, vole, v donatech 200. No, 400, vole. Jen za tu dobu, co jsme hráli ty skrimy, vole. Hej, to je tím, že jsi tam měl Mixika, kámo. AAAAAAA! A to jsme nevěd. To jsme je totální najeťák. Hashtag na miniho? Tak ne. Tak mě to nevyšlo, hashtag na miniho. Když tam dáš mi pyramidu, vej, třeba. Kamo, no. Ale... 4 lidi tady zase mě pušujou. Miny ty hrají zrovna. Kdo je lepší než ty, tak to si z něho děláte. Dobře, že si děláte za prvé. Dnes jsme byli... No asi Dodo si dělá prdel ze mě. Mini? Já 50. Já si tě to zhruje zrozumí. A? Tak jo. No já si nemám v šarpy, prosím tě. Mini je tady frajer. Jo, aha, dobře, tak, tak teda čau. Konečně. Konečně. Vykazil ten streamer s tebou. Takový frajer a prostě pak ta je Sharpy. Vykoště to jak konečně, vole. Drž hubu, vole, mám tady tryhardy. A je to minu, a! Kamu, abych znamen, co se děje. Já nemám matro, GG. Viděli jste to? Ne. Radši ne. Matro. Co jsi dal? Kamo, odpal mě! No, kamo, co se to děje? To ti jebe. Kamo, já jsem prostě god, chápeš? WTF, to jak položil ten launch pod tímto. Tak já jsem prostě dobrý. Mega lakér, kámo. To bylo calculated a vy to prostě pořád nechápete. Prostě strašně podceňujete. Přesně, kámo, přesně takhle nejvíc jako nejvíc. Do prdele. Kamo, nemám matro do píči, jak mám někoho zabít. Nevím, vole. Nevím, vole. Buď Chuck Norris. Snažím se. Tavě bez matra. Aby ho dělej, no, vole. Kamo, má strašně moc matra. Máš bad grip, vole. Poně do rytí, ne? Mám matro, kamo. Hovno! No vole, nice. Teď vole za 5 sekund na mít vodečku. Čau, vejdi. Jáčka, teď si moc stavíš. Kamo. Co lepší? To byla glouka, vole. Ulva. To prostě, když tady všichni píšou, jaký je boj a přitom dali mnohem, přitom dokázali toho mnohem méně, než vole on. GG docela. Mě to seklo. Halo? No. Mě to mega laglo teď.
Ten čurák. Do hlavy mi teď, to jsem nechtěl. Tak jsem měl rozjebat kámo, měl jsem matrou, škoda. Můj aim! Panda, ty vole. Jste radši na další mapy v kreativu, ty vole. Já dětsko myslíš, že by bylo klid, kdybych chtěl zasobat do Itagen třeba, nebo já nevím, co tam dát. Co jsi tam dal? Nerozuměl jsem tě ani hovno. Jestli by bylo cringe, kdybych si dal jako sub alert do Itagen třeba. Třeba. To ti jebe! Já tam, já nemám ještě suby. Aha, takže bych tam nedal nic. Kamá, musím jít na to koště skurvený. Koště půjde. Mini? Ano? Je. Já bych tam nedal žádnou skurvu, kamá, bych tam nějaký krátky. Kde je koště, ty vymrdanče? No teďka jako krátky šel, protože jenom chápeš, že nemůžu kusit, jsem úplně jako žádný kousel. Takhle mrtku. Pěk tě hlavu. Já potřebuji nahitovat, abych zjistil, kolik má HP. Dobrý, cracked. On se mi schová, chápeš? Je krek, kam? Teď ti schovu. Oh, pěkně. No, pěkně. To jsem já. YouTube content? Kod Maxi. A ještě děkuju Minimu za to, že nekoupil výbaté na Twitchi.